Staroměstská radnice hostí výstavu porotců soutěže Czech Nature Photo. Jedná se vlastně o výstavu, která doprovází soutěž, fotografickou soutěž Czech Nature Photo, která už s třetím ročníkem představuje vlastně nejlepší práce českých a slovenských fotografů přírody. A my jsme se vlastně rozhodli letos ještě vlastně doplnit ten program téhleté soutěže o výstavu 9 fotografů porotců, kteří vlastně za ty 3 roky konání soutěže prošli její porotou. Na výstavě tak uvidíte fotografie například Petra Bambouska, Václava Šilhy, Veroniky Souralové, Emily Vitali nebo ředitele Pražské zoologické zahrady Miroslava Bobka. Divák uvidí 9 různých přístupů k fotografování přírody. Máme tady fotografie z Antarktidy, máme tady fotografie z tropických pralesů jižní polokoule. Máme tady 2 vlastně ochranářské projekty, protože Emily Vitali fotografuje právě tuhle tu problematiku, takže tady má vlastně keňský útulek pro opuštěná sluňata. Máme tady vracení koní Převalského do mongolské přírody, na kterém se podílí právě Pražská zoologická. Michal Krause rád fotografuje v severských oblastech a z výprav si odnáší řadu zajímavých zážitků. No, myslím si, že většina z nás fotografů to děláme právě proto, co zažíváme a prožíváme. Já bych asi k tomu řekl to, že vlastně třeba ty soby špicberští, které tady vlastně diváci mohou spatřit, tak je vlastně motiv, který jsem původně vůbec fotografovat nezamýšlel. My jsme se vlastně na ty špicberky vydali hlavně kvůli polární lišce, což je určitě velmi atraktivní zvíře, ale právě při tom focení přírody se to ne vždycky všechno daří tak, jak si člověk naplánuje. A když nám to vlastně s těma liškama nevycházelo tak, jak jsme čekali, tak jsem vlastně začal fotografovat ty soby a od té doby jsem se tam vlastně ještě 2x vrátil, víceméně jenom kvůli nim. Kromě děl porotců ale na výstavě uvidíte i fotografii, která si z letošního ročníku soutěže Czech Nature Photo odnesla ocenění fotografie roku. To je vlastně to nejvyšší ocenění napříč všemi kategoriemi a je na tom zajímavé to, že je zpracovaná takovou netradiční technikou, je vlastně nanesená na keramickou kachli ve velkém rozměru, takže myslím, že i to je docela zajímavý vidět, nejenom že to je úžasná fotografie, ale zároveň i poměrně zajímavá technika nebo způsob prezentace. Výstavu porotců Czech Nature Photo můžete na Staroměstské radnici navštívit až do posledního srpnového dne.